Čověče, tohle je fakt jak jeden z legendárních koncertů těch, který si právě někdo zpíval. Mimochodem, málo kdo viděl někdy oči zpíváka právě jakoby frontmana AC/DC nebo AC Blesk DC. Ty jsi na tom o půlku líp, pak se ti hrnou vlasy jenom na jednu stranu. Má to zhruba stejně, no ale. Hele, mě by zajímalo tohleto uřvat, to musí být strašně náročný. Dal bys třeba celý koncert? Je to doslova peklo, ne? Je? A chtěl bys si třeba hostovat, že bys si dal půlku s nima? Ne, ono se to dá zvládnout, to je taková special technika, ono se to dá. Já si nedovedu představit, že někdo zve takhle jako on celý život, jako. Ale jo, jsou takový hlasy. A tohle je tvoje cesta, nebo kudy půjdeš ty? Já ještě nevím, já jsem tak na půli cesty zatím. Tahle ta cesta je v pohodě zatím? Jo! Děkuju! Ještě jednou Petr Ševčík! Brno! Mějte se krásně! Stay new.